Pacienti Sokolovské nemocnice měli v pondělí 30. dubna 2018 neobvyklou návštěvu. Dětské oddělení a léčebnu dlouhodobě nemocných v nemocnici v Sokolově přišli pozdravit čarodějnice. Tedy dámy prominou, chtěli jsme říct místostarostka Renata Oulehlová, ředitelka domu dětí Iva Ondrejková a ředitelka knihovny Daniela Drobečková s kolegyní Emou Reismillerovou. Společně přišli pozdravit nemocné a za věnované dárky prosili o zastání. A kdyby tě náhodou někdo ptal, jestli se čarodějnice mají upálit, tak prosím tě řekni, že ne. Jo, že jsme hodné čarodějnice. My si tě teda i takhle jako trošku koupíme, jo, my ti dáme nějaký dárek. Zrovna dneska jsme se s paní ředitelkou knihovny tak nějak bavili o tom, jak dlouho chodíme na oddělení dlouhodobě nemocných a na dětské oddělení. Přesně si to nepamatujeme, ale řekli bychom, že 10 let už určitě. Je to taková naše srdcovka a lidi na nás moc hezky reagují, protože vidět čarodejnici, která se přizná, že se bojí toho, že ji upálí, to málo kdy vidí. Popravdě je to docela taková emotivní návštěva, protože ne všichni ty pacienti jsou na tom dobře, ale je to takový hřejivý pocit, protože vidíte, že děláte něco hezkého pro lidi, že ti lidé přijdou na jiné myšlenky. Máte prostě hned zpětnou vazbu, že děláte něco, co má smysl a co aspoň na chvíli rozjasní ten den. Rozdávali jsme tady dárečky, rozdávali jsme pytlíčky z levandulí, protože to myslím, že pro ty staré lidi je to pěkné, že levandule vždycky byla vůně číslo jedna v domovech starších lidí. Pytlíčky z levandulí vyrobili děti z domu dětí a mládeže v Sokolově. Potom jsme rozdávali létající talíře a plyšáčky. Plyšáčky mohli dát svým vnoučatům nebo si je mohli nechat i sami. A nakonec knížku o Sokolově. Dobrovolníci sem chodí především, když jsou nějaký svátky, hlavně vánoční svátky, Velikonoce. Teďkom tady bylo i zpívání s dětským sborem, možná jako oslava jara bych to řekla. No a když potom jsou tady takovýhle mimořádný akce, tak ty lidi to berou docela pozitivně, protože to oddělení je celkově tady takový smutný a pro ty lidi je to takový oživení. I když chodí návštěvy, ale tady ty lidičky, co jsou upoutaný na lůžko, tak jsou takový jako spíš na to reagují pozitivně. Chodíme na první jarní den. Letos bohužel to nevyšlo, protože byl v nemocnici kvůli chřipkovému období zákaz návštěv. Takže vlastně ty čarodejnice a pak chodíme na Štědrý den, ale to chodíme jako dobrovolnické centrum.